Tak, pánové, vítám vás tady. Dovolte mi přivítat mezi námi trenéry obou týmů. Takže za vítězný FK Pardubice je tady pan Martin Svědík a za domácí tým trenér pan Zbyněk Busta. Než se dostaneme k vašim otázkám, tak bych pány poprosil o stručné zhodnocení zápasu a potom můžete pokládat dotazy. Tak mně se to dneska hodnotí dobře, protože to utkání jsme vyhráli. Přerušili se to tak spojí špatnou sérii, kdy jsme 3 zápasy v řadě prohráli a my jsme potřebovali prostě i takovýhle zápas, kdy v tom utkání jsme nebyli lepší. Přežili jsme penaltu, soupeř měl spoustu dalších šancí neboli standardních situací, ale my jsme z 2 breaků vlastně, tak jsme dali 2 góly a šťastně jsme to utkání dotáhli do vítězného konce, takže mě dneska ani nezajímalo to, jakým způsobem, ale bylo důležité, aby jsme přerušili tu sérii, aby jsme to utkání zvládli, což se nám podařilo a za to je potřeba klukům poděkovat, protože na tom hřišti nechali úplný maximum. Z mé strany všecko. Asi k tomu dál nemám co říct. No, tak mně se to hodnotí hodně těžko to utkání. Pro nás to bylo jako předešlý utkání strašně důležitý. Ty body jsme nutně potřebovali. Musím samozřejmě přiznat, že to utkání se od samého začátku nevyvíjelo úplně ideálně, jestliže mu to nepromění pokutový kop. Pak tam přišla další 100% gólová šance, kdy Tomáš Pilař krásně našel Jakuba Kotlana vápně, který to řešil hlavou, nechci říct špatně, ale prostě nedůrazně a neproměnil 100% šanci. Takže to utkání se samozřejmě vyvíjelo hodně nešťastně, přesně jak řekl trenér Hostí. My jsme věděli, že Pardubice hrajou zezadu, mají perfektní přechod do útoku, jsou rychlí. Hráče jsme na to upozorňovali, přišly prostě breakové situace, nejenom 2, z kterých padly branky, bylo jich tam víc a šli do vedení Pardubice. Já zase na druhou stranu nemůžu našim hráčům křivdit, ta snaha tam byla enormní, snaha prostě o vyrovnání až do samého závěru tam byla velice znatelná, akorát prostě dneska nám chybělo štěstí, klid v koncovce a samozřejmě tím ta soutěž nekončí a já pevně věřím, že kluci další zápasy zvládnou. Martina, abych se zeptal, jsi rád, že jsi našel konečně jinýho střelce než Davida Petruse? Samozřejmě. Jsem rád, že se probudil Hody a jsem rád, že i se chytil Tomáš Rezek, protože si myslím, že dneska to byl jejich zápas, že opravdu ty jejich výkony byly kvalitní a byly takový, který jsme si vlastně řekli, že když jsem šli, s tím jsme je sem brali, že ty jejich výkony budou takhle kvalitní, takže myslím si, že dneska velice dobře, ale já si myslím, že dneska jsme pracovali jako tým, bylo tam hodně standardních situací, bylo to potřeba přežít. Musím říct, že my takovýhle zápasy vlastně jsme zažili na opačnou stranu, jak v Ústí, tak v podstatě i v Mansdorfu a doma s Táborskem, že prostě nedáme šance, nejsme úspěšní v koncovce a potom jsme většinou odjeli s porážkou, takže dneska se nám to otočilo a ze štěstím jsme prostě, měli jsme to potřebné štěstí, takový fotbalový dneska prostě bylo potřeba, šli jsme zatím do té koncovky, proměnili jsme ty svoje šance, co jsme měli tentokrát a proto jsme asi vyhráli. Čerpal jsi o domácím týmu nějaké informace o Tomáši Pospíšila, který na podzemnosti hrál? Tak nečerpal, protože vím, že přišel tady, když přišel trenér nový a tohleto, tak přece jenom ta hra se trošku změní, takže jsem měl informace, když tady hrála Bohemka, tak jsem měl jakoby nějaké informace z tohle zápasu a viděl jsem je, takže jsem jakoby věděl sám, co a jak. Děkuju.